Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem R. Evoluce života. Spiritualita či ego? Článek R. Evoluce života. Spiritualita či ego ukazuje na možnost a potřebu propojení ducha a hmoty. Je důležitější nejdříve dosáhnout úspěch a pak být šťastný, nebo nejdříve být šťastný a pak se dostaví úspěch? To se dozvíte pouze v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.